Nazdar všichni, já jsem Šeba Zelina z www.zelinafitness.cz a dnešní video je určeno pro všechny, které bolí klouby. Takže já vám dneska ukážu, kde si koupit a jak užívat kvalitní protizánětlivé látky, které obsahují prakticky všechny produkty, kvalitní, akorát, že přitom teď ušetříte aspoň 50% ceny. Nevýhodou je, že to je sypký prášek na místo tablet, takže si to budete muset dávat na lžičku, snažit se to rozmíchat ve vodě, co se vám sice nepovede, ale to je jedno, ušetříte fakt spoustu peněz a budete mít ty kvalitní látky, které jsou ve všech těch kvalitních produktech na klouby a ještě ve větším množství. Teď si uděláme cenový rozbor těchto produktů oproti těm kloubním výživám, které stojí daleko víc a ještě to máte třeba jenom na měsíc. Takže první rozbor Flextor. Jako základní doporučenou dávku oni uvádí 2 tablety, ty obsahují 700 mg glukosaminu a 300 mg chondroitinu. Ovšem, když si vyčtete na internetu, tak základní doporučená dávka by měla být o trošku vyšší. Já si dávám odhadem 2 gramy glukosaminu a zhruba 1,5 gramu chondroitinu. Abych se dostal na tato čísla, musel bych užívat 6 tablet tohoto produktu. Ty obsahují 2100 mg glukosaminu a 900 mg chondroitinu. Takže ještě by mi chybělo stejně 600 mg chondroitinu. Produkt prodávají za 399 korun, obsahem balení je 120 tablet. Při používání 6 tablet denně by mi tato kloubní výživa vydržela na 20 dní za 399 korun. Naopak užívání chondroitinu a glukosaminu v sypké formě by mi vydrželo na 90 dní za 450 korun. Dalším přípravkem, který si rozebereme, je GX Forte. 2 tablety tohoto produktu obsahují 1600 mg glukosaminu a žádný chondroitin. 1 tableta tím pádem obsahuje pouze 800 mg glukosaminu. Celkem máte 180 tablet za 799 korun. Jednoduchou matematikou se dopočítáte k číslu 144 gramů glukosaminu v celém balení za 799 korun. Pokud si koupíte glukosamin v sypké formě, vyjde vás těchto 150 gramů glukosaminu na zhruba 90 korun. Na obalu GS Forte uvádí, že je to vysoce kvalitní glukosamin. To je sice možné, ale i pokud nevěříte kvalitě levného glukosaminu v sypké formě, tak tam stejně budete mít ten kvalitní chondroitin v sypké formě za 320 korun za 100 gramů. Ten obsahuje 90% žraločí chrupavky. Poslední rozbor je produkt Artrox Caps od Explomaxu. Ten jako doporučenou denní dávku uvádí 4 kapsle, které obsahují 1600 mg glukosaminu a 1300 mg chondroitinu. Co si já osobně myslím, že je naprosto ideální denní dávka. Ovšem, balení 120 kapslí stojí 363 korun. Tím pádem by vás tato kloubní výživa vyšla na 30 dní za 363 korun. Namísto toho, pokud si koupíte tyto látky v sypké formě, vydrží vám to o 60 dní více a připlatíte si necelou 100. No a teď si pojďme ukázat, jak tedy používat tu nejlevnější variantu, o které tady celou dobu mluvím. Takže takto to pak vypadá, jo, dostanete takové 2 balení, chondroitin sulfát, glukosamin sulfát. Je to normální prášek prostě. Takže začneme chondroitinem. Zhruba tak. Ani ne půl lžičky čajové. To je zhruba ten 1,5 gramu. Pak tam šupneme ten glukosamin. Zhruba tak půl lžičky. No a co teď s tím? Teď to šupneme do vody normálně. Tak. Nepočítejte s tím, že se to rozpustí. To se vám nepovede. To je další nevýhoda prostě. Prostě je to levné, ale nic moc. A teď, co dělám já? Já míchám a snažím se pořád co nejvíc míchat, dokud se z toho neudělá taková hmota. Jako nic moc, no, bez tablet, ale jako mi to vůbec nevadí. No a teď se to snažím tak
ty kuličky hmoty dostat takto na lžičku. No a teď už to s ním. Je to taková slaná pasta. Chuťově jako teda mi to nevadí. Slaná pasta, dá se to. Nikomu to třeba vyhovovat nebude, to já fakt nevím. Tak já už jsem si svou dávku dal. No a teď ten zbytek vody vypiju, protože pitný režim je sice důležitý a něco mi tam z toho ještě zbylo. Takže to je všechno. Myslím si, že tímto ušetříte spoustu peněz, akorát, jak jste viděli, je nevýhoda v rozpustnosti ve všem. Možná někomu nebude vyhovovat ta chuť. Jinak do description jsem dal odkaz na nákup těchto produktů, takže pokud jsem vám ušetřil tolik peněz, tak si myslím, že můžete kliknout na like nebo na odběr, pokud chcete vidět další videa, budou tam recepty, možná další nějaké rady, jak ušetřit a tak dále. Dále, pokud chcete v něčem poradit, nebo chcete sestavit jídelníček, suplementační plán nebo tréninkový plán, tak běžte na www.zelinafitness.cz, odkaz je v description, nebo na moji facebookovou stránku, která je taky v description. Tak zatím čau. Nazdar všichni, já jsem Šiba Zelina z www.fitness. Dneska vám ukážu, jak si koupit. Ukážu vám, jak a kde si koupit. A dnešní video je určeno pro všechny. Maruško, nepij. Akorát to bude normální sypký prášek, takže si to budete muset vážit sami, nebo prostě si to dávat na ledničku, na lžičku, no. Že to bude sypký prášek místo tablet, takže si to budete muset míchat ve vodě sami, dávat na lžičku a užívat prakticky